Takže čus, tady vás Baltazar mého dalšího let's play z League of Legends. Tento let's play jde za junglera, jak jste mohli poznat podle itemu. A jdu za Nocturna. Trošku si to všechno stiším, protože jsem si všiml v některých videích, že mě ani není moc slyšet. Jo, to by šlo. Nocturne je dobrý jungle, mám na něho i skin. Moc se mi líbí tento jungler, protože jeho ultinou jsou úplně OP gengy. Já nevím, já jsem takový hráč za Nocturna, že buď hru vyfejlím, anebo ji prostě úplně brutálně dám. Takže uvidíme, jak to půjde. Doufám, že nám půjdou půl. Náš tým se jaksi nedomluvil, Aatrox jde jako support. Což není nejlepší, nevadí. AD Kerry má Tristan, Katarinu na midu, já v jungli. Jinak Nocturna jezdím spíš damage než tanka nějakýho. Samozřejmě koupím na něho Frozen, ale na ty HPčka. Mám takový sexy nechtíky. O, breakdance. Tak to je hustý. Jo, já ho mám, koupil jsem si ho nedávno. Ale jako celkem je to tady baví hra, takže jsem se rozhodl, že to natočím. A vrtačku. Tak dobrá. Takže můžeme se za chvíli do toho pustit. Jinak pasivku má, že dá plošný damage a ještě se lifestealne, takže v jungli taky vydrží celkem dlouho. Tady toto vlastně ta packa mu dá větší damage a rychlejší movement speed. Můžete jít do hazlu. Než do prdele, já nechci smilex, vole. A tak si ho dám, když jste mi to tak připravili pěkně. Tak, druhý si dáme Včko kvůli attack speedu. Včko je vlastně, že si dá kolem sebe takovou kuličku a každý skill, co ho trefí, tak za prvý ho to zrychlí, když mu trefí někdo skillem tady toto. A druhý bonus je to, že mu jakýkoliv spell, třeba i kartušová ultina, nic neudělá prostě. On ho jakoby ignoruje. A toto třetí je Fear, to je, že chvíli prostě na něho jakoby cucáte ho, nebo jak to mám říct. A pak ho prostě, jakoby, dáte mu prostě Fear, no. Je to fakt pěkný jungler, líbí se mi ta pasivka, milá stylovaná. Jo, mám ještě tři poťáky, radši si to dám na redko. Jo, bere ten plošný damage, jako je to určitě dobrý jungler, jo. Tady sice nebere spellama, teď se mi to trošku začíná sekat, což se mi nelíbí. Jo, počkat, jo, už je to dobrý. Tak teďka jsem si dal ten Fear, já vám to můžu ukázat. Na tady těch špekounech. Jo, on ho začne prostě vycucávat. A pak mu dá Fear a zarec. A já možná zdechnu, což je hodně trapné. Tak jo. Mohli bychom jít gank, ale všichni pušou. Půjdeme tady dolů. Ještě si vezmeme vlky mezi tím. Aatrox, co bych vám řekl? Aatrox A. To je špatný. Dali si First Blood, ten má pasivku, což je škoda, že tam teďka nejsou. Počkat, oni ho nechaj. Co? Jsem blázen. Je vidět, že spousta lidí prostě nezná Aatroxovu pasivku, což je krása. Ale hrajem za Nocturna. Oh, krásný. Double kill. Až jsem z toho musel napsat bootjump. Takže. Vlastně, co bych vám řekl Nocturnovi? Zatím jsem nikdy negengl, oni hrozně pušují, takže se nedá ani co gengovat. Dobré, že Katarina nepotřebuje blůčko a v jungli mají Jarvana. Mohl bych zkusit gengnout. No, on si udává, ale nemá manu. A já ho zkusím tady obejít. On mě dá nějaký XP. A já možná získám assist nebo přilepším kill. Počkej, kámo, počkej, počkej. On musí trošku popušovat, abych mohl přejít tady do toho křoví. A
No kámo, ne, na to já kašlu, já ti tam nepůjdu. Buď přestaň pušovat, anebo já jdu do hajzlu. Katarino není Jarvan? Ne, on je prostě, vole, nějaký vypatlaný. A mě se zbytečně nechce plýtvat Flash kvůli tomu. To je čupka. No, škoda. Použil jsem flash. Gil jsme ani asi nezískali, ale skoro máme šestý level, takže pak už ty gengy půjdou samozřejmě jinak. On tu ulti, já ji hodně i vyfejlím, protože jsem tam prostě se mě nepovede. Ale tak stává se, že jo. Katarina si dala vardu. No. Pak si druhý kouzlo po kvěčku si vylepšuju kvěčko kvůli attack speedu. Doporučuji Nocturna stavět na damage, kritik a určitě to Frozen male, aby něco vydržel. A on je, jako jestli chce jít někdo začínat dráhu prostě junglera, tak doporučuji koupit Nocturna, protože on není moc těžký do jungle a je i hodně dobrý na gengy. Takže určitě bych doporučil, zkusíme jít gangnout. Ale oni si to tam dávají beze mě, což se mi nelíbí. To nestihnu. A to byla úplná zbytečnost od... No. A já prostě nic nestihnu. Tady si zajdem pro blůčko a mohli bychom jít do basecampu, už máme. Zatím jsem nedal žádný daj, prostě gank, protože mám hodně dobrý tým. Určitě jako ne, že bych si stěžoval. Já prostě začnu cucinkat. A fír. Vezmeme si blůčko. Já ne, já bych dal někomu gank. On tu ulti má, jako není to nic extra ta vzdálenost, ale určitě jako hodí se někdy, to 100%. Anivia má taky skin, ale proti Katarině určitě to bude mít těžký, Katarina má i mnohem větší farmu. Ale já prostě nevím, komu bych, mohl bych jít tady. Já jsem ještě nezabil. A Jarvan. Do prdele, já zdechnu, ne. Utíkej ty hníp. To bylo vyfejlený ode mě. Špatně jsem tam, nevím jestli špatně nebo pozdě, to nevím. Attack speed, jo, nějakou tu damage. Pak kupuju většinou hitru, tady toto. Frozen ale určitě. A to byl možná zbytečný ignite, bych řekl. Ne, nechoď tam. Ano, přesně to jsem čekal, že použije ulti a... Ty opět 4, začalo se to pěkně obracet. Když 300 má 3, 1, což je pěkný. Přišli jsme hned o tu modrou, což je teda škoda. Půjdem gank teda? Bot. Moje blbý, že ten Aatroxík bude asi čorovat miniony, když jich nemá moc. Ona mu to spíš nedovolí, protože ho bude furt. Já nevím, jestli mají vardu nebo ne. Někdo jde za mnou, jo, Katarina, už jsem se lekl. Ale ne, tak já na vás seru, já vám nikdy chodit nebudu do hajzlu. No, já jsem nechtěl ten kill vzít, protože jako nechal jsem ho schválně, nemyslel jsem si, že jsem... Protože já killy... Já jsem jungler a jungle by měl správně nechávat ze začátku pár killů.
aby se nafeedovalo AD carry. Když vzal to Aatrox, což jako nevadí, Aatrox feedle je taky dobrý. Já si tady s dovolením od Kataríny vezmu farmičku. Nebreč hned. Sorry, já jsem nechtěl. Já, ježi, oni tady nejsou, tak co tady čekám. Tak tady jdou. On je daleko a stejně mají moc životu, takže bych tam zbytečně zdechl. A ulti mi akorát došla, takže... Nevím, za co mě děkuje, ale tak nemáš za co. Ano, takový hráči mě fakt dokážu pěkně nasrat. Tak. Já vím, jako moc negenguju, ale co mám dělat, když ten Pantheon je kokot a pušuje jak prase, takže... Čurák jeden polácký, vole. Ach jo. Já nevím, já bych Poláky zakázal hrát, jo. No ale dělej ty hňupy. No vole. A podívejte na červené. No jako pak může nadávat mě, vole, když on jen pas zůstane tam. Hlavně, že má vardu. No jo, co nedělám. Takže, zajdem si na blue, aby mě Jarvan neukradl, protože šel směrem tady. A riskovat se mi to nechce. A mě to celkem baví se hrát s Polákama, ani nevím proč. Ale jako je to celkem sranda. Nějak moc výdrž, jako, že jsem mu skoro nic nebral. Ach jo, aspoň můžete vidět, jak si Poláci jsou sráči. Takže jo, co bychom si koupili? Možná toto. A nebo nějakou tu damage asi si koupíme. Já tu lanternu ani nedostavuju většinou, protože já v té džungli moc nebývám. Jdem si na red. Však jako omlouvám se, že mi zprostě, ale fakt tady, když máte takový s prominutým kokoty v týmu, tak nic nenaděláte. To jo, ty čuráku. Tak mě pojď pomoct tý hňupem, on bere jak prase. On půjde hned po mně, mně je to jasný.
Ty vole, on mě ještě zabije, na si hajzle. Oh, nice, Pantheon si dal kill. Za to bychom mohli zatleskat. A ještě jsme Pantheonovi zachránili žít. Tak, co si koupíme dál? Dál bychom si mohli koupit třeba toto. A dál budeme šetřit. A jo. Jako 2-2-2 není to nejlepší skóre. Ale co nedělám? Počkat, to redko tam zůstal někdo nebo co? Jo, zůstal mi tady jeden. Mám ulty, takže bychom mohli když tak někomu... Já nechci, protože ten Jarvan prostě nakládá jak prase. Ty vole, ta Anivia taky dobrá pecka. Jo, on prostě Nocturne moc nevydrží, ne? To je fakt jenom ta postava, která prostě přijde do team fightu, rozdá damage jak prase a zdechne. Ale určitě jako je to dobrá postava, taky doporučuji koupit. Ne, prostě tam fightí beze mě. Ty krávo, pěkná divič. Ty jo, ta Anivia. Aha, 2-0. Katarina 1-2, pěkný. Nic, ten back, koupíme si asi toto. Postavíme tady to. Tady toto vypadá prohraný, ale tak co se dá dělat? Bohužel s Polákama se hra nevyhrává. Přemýšlím někdy, že bych se přestěhoval na West, ale já nevím, mám tady hodně kámošů a nechce se mě prostě opouštět kvůli nějakým Polákům tenhle server. Nech to být, ty Židy. Však mi napište do komentářů vy, jaký máte zkušenosti s Polákama. Já bych řekl, že každý to má tak jako stejný, prostě že jsou to hajzlové. Jinak taky je Nocturne určitě ne dobrý jenom do jungle, ale na solo top to určitě taky. Tak zajdem si pro blůčko. Na Cersei. Počkat. Ona zadním bude, bych řekl AD carry hned. Ne, nebude, tak nic. Tak si jdem pro blůčko. Počkat. Počkat. Já bych vám takto stáhnu, protože tam jde Jarvan stopu. Ale jak se říká, komu není rady, tomu není pomoci. Že? Počkat, jak to že? Co je sakra? Jsem zase nezbyl nebo co? Ježíš, věkný. To je prostě... Já nevím, no. Já nevím, jestli oni tu hru nesledujou, nebo...
Já tam akorát zdechnu. Já jim stejně nic neberu. Tak V má 3-0, že jo, Armor. Ale aspoň to nebude dlouhá hra, bude to rychle aplaudlí. Ne, vole, proč tam jdou, Ježíš? No proč tam jdu já? No a za tebou nejdu, se nemusíš bát. Zajdem si teda sem. Poláčci, poláčci, 2-5 a on mi tady bude něco říkat. Podle mě už Redko tady mít. No. Ne, nechoď tam. Tak já budu mít ulti, že jo, za chvíli, když tak. Potřebuji se trošku vylajstýlit. Ano, Katarína, pro. Wow. Já nechci umřít. Utíkej, Foriste. O, oh. Takhle to dělají správní jungleři. No. Uvidíme, když tak podle toho se přizpůsobím, jak to dopadne. Takže jo. A takže možná tak klidně ne. No tak ještě vole, aby tě zabil nějaký jiný gang. Ano, 30 FPS, to je nice. Pět na jednoho, taková ta cigánská férovka. Tady jako nemá, prostě oni mají hodně armory, takže já jim moc ani neberu. Jinak ono to dává už 35 bonus attack speed, což je taky pěkný. Ono je možná lepší Nocturna stavě nejdřív na damage, i když jsem přesto koupil toto, protože to dává pak pěkný pecky. Ale s takovým týmem můžete dát pecky, jaký chcete. A já stejně nic neberu, protože oni mají hodně armory. Je to prostě o ničem. Ale prostě ta vydává pecky, ale to je normální. Naser si. Naser si, říkám. Naser si, jedo. Hajzle. Lul. Dej mu pentu, ať je sranda. No tak, co by jsme si koupili? Můžeme si koupit toto. Jinak Hydru určitě kupte, protože to dává pak pěkný šlehy. Jinak doporučuji určitě před každým prostě zápasem v LoLku se zeptat, jestli je někdo Polák, protože jak ano, tak to líbníte, prostě i hned to líbníte.
Protože ti Poláci, to je, z toho bolí oči. Takže podívejte se, Panteon 3-6. To je prostě hnus. Mám ulti, ale asi ho používat ani nebudu, protože to nemá cenu. No, asi jo, protože to stejně nemá cenu. Zapneme si baterky a jde pryč. Takže jo, omlouvám se, že to byla tak prohraná hra, ale prostě nejsou David Copperfield a myslím, že ani ten by to s Polákama prostě nevyhrál. Takže já vám samozřejmě děkuji za lajky, za komenty, za odběry. A napište mi prosím do komentářů váš názor na Poláky. Takže jo, takže já se s vámi loučím a prozatím zdarec.